Dne 21.3. se naše osmačky zúčastnili volejbalového turnaje. Tato akce se uskutečnila v třinecké hale Stars, kterou pořádala paní učitelka z 6. základní školy. Organizace volejbalu je docela složitá, protože nejdříve musím oslovit školy, pak z těch vlastně zúčastněných škol musím vytvořit družstva a objednat nebo neobjednat halu podle počtu. Turnaje se zúčastnili žákyně 8. a 9. tříd. Začínalo se v 8 hodin a 30 minut. Reprezentující dívky škol se při nástupu dozvěděli například, jak turnaj bude probíhat. Poté měli 15 minut na rozcvičení a rozehrání. Hrálo se na dvě skupiny, A a B. První zápasy odstartovali v 9 hodin. Já si myslím, že na to, kolik jsme natrénovali v tělocviku, hrají moc dobře. Nicméně máme tam dvě klíčové hráčky, jako je Vicky Valachová a Katka Kluzová, protože ty už hrajou volejbal a mají s tím nějaké zkušenosti. Nicméně tým tvoří 6 a myslím si, že je to moc hezká hra. Celkem se nám hraje dobře, občas nám jde špatně to podání, ale jinak to je dobrý. Všechny týmy se snažily vyhrát, ale vítěz mohl být pouze jeden. Ze všech nejlepších byla děvčata z třineckého gymnázia. Naše škola ve skupině A obsadila bronzovou pozici. Celkově jsme se však umístili až na 5. místě z 8 zúčastněných škol. Pro Bezruš TV Ondřej Kostka a Ondřej Novák.